tak jsme zase tady, kde začíná naše Shitbox Tour 2, kterou jsme pojali ve stylu benzinkového tuningu. Nacházíme se v Teplicích před Mekáčem, kde je tohle místo známý tím, že se tady každý den schází místní tuneři, a proto jsme si tohle místo vybrali jako pro náš start Shitbox Tour. Čeká nás pár zastávek na místních benzínkách, kde si umejeme zadní část vozu od nafty, a když to bude takhle dál, tak jí máme pauza, aby se mohli jít až do jižní Itálie. Jakmile uvidíš Benga, no, už třeba tamhle jdou, tak normálně prostě na to šlápni a hele, černý dým. A víš, co říká tady Jirka? Věnec nebo kotrmelec? Co si myslíš o tom křídle? No, že vydrží tak typu do Čech, do Rakouska, možná už poletí někam do Mníka. A tady máš takovou dobrou věc, tady má, že to má race, jo. Nevím, jestli ty inženýři počítali s tím, že to je předokolka, jestli je nutná taková jako zátěž na zadní nápravu. Dal jsem silikon, ne? No, na vany. Orbitku, jedna na jedné straně orbitka, druhá Winterfresh. Napadlo se aspoň na to okno? No, já jsem vyříz tam. Vidíš něco ve zpětném? Ne. A od toho tam to křídlo je, ale abys neviděl dozadu. Když jedeš jako s tunerem, jo? Tak musíš vzít si ručníče. A tady máš čtvrtnou kufru zabírá, ale subwoofer. Ale já to budu hodně mít, takže já jsem si s sebou vzal líku. Ale oni se zakládají na detailingu, Italové. Ty jakoby tam bobouchaný auto, poškrábaný, vole, vyšisovaný osmička, tak neuvidíš. To tam je všechno naleštěný, ty. To je dobře, že jsi to vzal. Na každém metru, ale v Itálii na každém metru vapka, kámo. Probíhá pořád sázka, kolikrát bude mít za cestu jakoby za Rexy Hout. Já bych spíš uzavřel sázky, jak často miník bude tankovat. To je druhá věc, no. Mám to spočítaný, že za nějakých 20 000 bude benzín. No. Při nájezdu 6 000 km. No. Schánili jsme držák na mobil, aby jsme se mohli jako navigaci mít jako ve výši očí. A tady díky tomu topení nejde rád prostě držák na mobil, má do toho, co má klasické. Tak jsme si tady sehnali na sklo a dali jsme si to sem přes 200 až 180, protože myslím, že tady tu hranici nepokoří. Ta byla zbytečná. Ty jsi zdal, vole, do SPZky dálkový světlo, vole. Já jsem je tam nedám, já jsem je dostal. Ale tako, zase je dobrý. No. Jsem si dáš ručník a on ti to vyskne. No. Jakože Máťa má fakt největší p***, co jsem neviděl, tyhle. Strašně nabitou svačinu. On je fakt macatej, tyhle. No, já jsem minule šel a on, tyhle, koukal do telefonu a zrovna tam měl fotku svýho p***. A teď já jsem šel a teď jsem se neuvědomil, jsem se zastavil a říkal, to je nabitý, kurva. To tam nemůžeme dělat. Ne, dělej. Co ti přišlo za zprávu teďka? Tak počkej, já mám pustím od znova. Ale a můžeš mi poslat prosím tě p***a, on totiž Oliver říkal, že ho máš jak Dumbovo chobot. A já bych to strašně chtěla vidět a možná bych ho chtěla i cítit, tak... Co to je za start tohle? To je Leon, ale, to je Leon a chobot. Oni to vědějí, kámo, já jsem jim říkal, to cítí sami, vole. Protože to jsem fakt v životě neviděl, takovou vadici, kámo. Počkej, já se jdu udělat, tam mám von. Je to to možné? A co ti říkal? Že si měnil termostat na tom jeho klumpu a že to vůbec neskontroloval, v jakým to je stavu, jestli zmizela voda, nezmizela. Na vodě jezdu dobrý. Ty vole, tam není voda, ne? Mimochodem, máme s sebou i Vin Diesel, jo, český. No to nepotřebuje vodu, červený vikině, to je česká verze Vin Diesel. Takže máme komplet Rika z Vesele. Já jsem říkal, že vypadá jak Brian. No vypadá, a tamhle je Vin Diesel. Ukážu ti to, ukážu ti fotku. A na mě je Pavel Chodič. Klimatizace, vi. Jak ve dvojce je ten p***a volá Brené, říká, nazdar Brené, tak co, jak to vidíš? On, jo, za 5 minut jsem tam. A jak přijede a říká, do p***a, to je Brian. Tak to je přesně Matouš, hoku, podívej se na ně. Jsem akorát říkal, že to, že ty vole, ale koukej, no mají ho, ty vole. Začátečnický starter pack pro tunery. Každý tuňák se, vole, nesmí obejít bez Tigru. To je podle mě jako, že když si stoupit k Mekáči, tak musíš vypít 3 plechovky na jednou, aby se sem dostal, tyhle. A pak teprv jsi schválený. Vyjeli jsme 160 km a miník nežere má. 8,5. Be Evo nebo Evo Mall. Jsem tu nejlednější, ne? Jsi tu nervole. Máš sebou řezák? Proč bych zjel řezák, ty vole? Já na dovolenou nepracovat, ty vole. Já ho vozím v loketce a teď víš, jak ho tam vždycky vozím. Co kecáš, taky... nemáš loketku, to ve favečku nezbylo už loketky pro lovní. Ještě má i to. Ty vole, to je ta loketka, co se vládá do A3, ne? Ty vole, ty no, dítě, to je stejně staré jako A3.
jsou tvoje výřivky. Nevím, vole, ale jsou v lokece. Počkej, až tu vidí tvoje stará, vole. Ty výřivce se ještě dostanem, to je taková kauzička, to ještě ukážem. Tak jsem zrušil na všechno, na loan, na CCčku, pojistku a udělal jsem to znovu. A máš pojištěný auta? Jo. Ten budeš potřebovat. Ty auta jsou tak v takovém stavu, že by jako snad mohli dojet, no. Ale já už jsem jako opatrný na to, co říkám, protože jsme říkali, že jsou připravený z minulý shit tour a vařili jsme hned asi po 2 kilometrech. I když já jsem s tím autem ujel skoro 2000 kilometrů, i když to mělo stejnou závadu, jako když s ním měl Maty z Karlových Varů a neujel s tím ani do Teplic. Tam je chyba mezi tím, tou sedačkou a tím volantem. Chci spát, já chci svoji postýlku, svůj poštářek, svýho plíšáčka. Zase blíží Rakousko a zase bude dělat, že spí. Opět vyhrává titul největší srap cesty, protože zase Rakousko a jde se skovat. Ale Německo jsem odjel, ale. No, ale jak? Ale Německo je lepší jak Rakousko. Ale mě to drží taky vzhůru, protože já sleduju aspoň to, jak tam kličkuje a jede se o to líp, no. Ale už jde na stranu řidiče. Takže jsme na straně spolujezdce. A tady na křídle má napsáno řidičovo strana. Takže nějak tomu nerozumíme moc, no. Asi AliExpress. My jsme si udělali takový speciální samolepky. Je to limitovaná edice. Matyhovy výřivce. Tak jsme si udělali takhle CZka přímo. Tak. Tak to máme jednu. Půjdeme na další auto. To se bude líbit těm Italům. To je hrozně uchylný. Je. Zjedno, až se probudí, až si to Itálii, čeká nás tak ještě 150 km do Lago de Garde, jestli chceme jít ubytování a už jsme všichni jako probuzení, hoďku jsme si odpočinuli, kromě Matyho, ten ještě dospává, tak po 2 hodin od rána, to teď, a je nějakých 8.40. Ukaž peněženku. Tuhle mi dala manželka, že si prý mám koupit něco dobrýho. Dobré ráno. Dobré ráno. Vyspáno? Ne, ty vole, já potřebuji fakt svoji postýlku. Tom si říká, abych důchodu. Je to skoro nějakých 700 km. Matouš jel celých asi 100. Zbytek tady Kuba. No a 150 km do cíle dnešního dne. Což je Garda. Já už jsem nabral tablet, byl vybitek. A tady máme Gardu, Veronu a pak máme Boloňu. Pak, ale Boloňa už je dál. Kočí. A tohle je dobrý, jako myslel jsem si, že to bude tady s tím Tomášem a tohle je dobrý. No, nic to neocenil, vole. Když jsi byl rozespalý, tak jsi stop to byl jak, vole, stará Blašková. Leštinku s voskem, autošampon. Lesk na pneumatiky. To máš všechno pro sebe. Pedy. A zubní pastu máš kde? Nemám. Hele, ale tady to je třeba bomba věc. Že když táš do kufra, ti to neujíždí, protože to má suchý zejt. A když nakoupíš jeden kus, tak teď máme akci, dostaneš druhý úplně zdarma. Jo. To mám taky takovou tašku z Lidlu. Z Lidl shopu. Sermione, náš první bod, který jsme chtěli vidět u jezera Lago di Garda a teď se půjdeme podívat do městečka a zjistíme, co nás tam čeká. Tak jsme teď v Sermione, to je vlastně první bod naší cesty, takže teď tady hledáme centrum a
Jak se tam podíváme, tak pak se přesuneme asi zřejmě do Verony. A tam bychom tu dneska měli jako zakempit a strávit noc. Olík asi nemá moc co na práci, protože před 9 minutama dával tady storíčko s písničkama. Takže asi zavoláme, co dělají, jestli se neflákají. Čau, jak se máš? Já jsem dobře, já jsem tady. No, my jsme teď už v Itálii. Hádej, když mám a ty spát. Přes Rakousko. A přes Německo. Ty mi taky uděláš portrétovku. Sice nemám Facebook, ale dal bych si doma do rámečku. Matimu udělám, ten se tady vystavuje. Hej, tady vidíme auto. A to je vlastně první cena z golfového turnaje. Asi uvidíte proč. Kolikátý auto to je tady za těch no pár jako metrů, hodně, jsme tam bylo rozmácený i zrcátka urvaný, ten Citroen měl i střechu úplně promačkanou, Bavoráka 91, hodně, asi nějaký velký kropy, nebo silnej turnaj. Krásně teplo, oproti tomu, že jsme odjížděli včera, tak kolik mohlo být? 15, tak tady je teď tak 25, že? A to jsme teprve u gardy, až poparem níž, tak budeme být v plavkách. Dostali jsme tip od kamaráda z Sirmione na Lago di Garda, nejhezčí jako městečko, ale myslím, že jsou hezčí teda. Třeba Limone, nebo to se jmenuje Riva di Garda, tak to je hezčí, bych řekl. Jako bylo to pěkný, viď? Bylo hezký, ale jako nebylo určitě nejhezčí. Takže dáváme tak 7 z 10. 7 a půl. Takže my se nacházíme teďko kousek od Verony, jsme tady na ubytování, co jsme sehnali. Sehnali jsme docela dlouho, byl problém sehnat v centru vůbec, pro ten problém se s parkováním. Měli se problém s tankováním, protože Italové mají takový patent na automat, takže nám to dvakrát strhlo peníze a nechalo se natankovat. Takže to musím ještě pořešit zítra na jiný benzínce, nám to nejde. No a my se teďko pošplouchneme a půjdeme do města se podívat. Já jsem rád, že si konečně můžu normálně lehnout. Co dáme gruzínskou dneska za restauraci? Ne, já chci normální pizzu, prosím. Normální jídlo. Teď by mě zajímalo, dáme hlasování, kdo má rád ananasovou pizzu? Nemám nic proti jiným rasám, pohlavím ani ananasu. Tak Kubo, pojď nás provést naším apartmánem. Takže, ukážeme vám naše místo. Tady máme obrovskou kuchyň. Právě dobře, viď? Jo, je docela hezká i lednička. Americká lednička. Jediné, co potřebujeme, Red Bulli. Red Bulli a něco na večer. Tak jdeme dál. Tady už nám spínká naše princezna. Ty ale dobrý otisk, to by má od tebe. Tak, tady je jedna ložnice. To je podle mě asi nejlepší. Dá si taky myslím. To je jak ložnice toho Hewlett-Packarda. Tak, tam je jedna koupelna teda. Tam se teď nedostaneme, protože už se lidi sprchnou, to je druhá a tady máme další ložnice. Rozkládací gauč a tady... Manželská postel. Myslím si, že za tu cenu je to fakt hezký. Šlo to celkově pro 8 lidí na 4000 korun, takže let's go. Ale taky jenom abych jako uvedl, jo. Hele, já jsem si zapomněl pásek. Jsem prostě idiot. Tak kluci víš, jsou kamarádi dobrý, tak... A to bude fungovat. To bude fungovat, to je dobrý nápad. No, bomba. To ti stačí, jo. Když si nebyl, tak se můžu mě poradit. Dobrý, akorát to musíme se cvaknout tady. Já právě myslím, že to uděláš celý dokola a ono to stačí takhle vlastně. Tak. Ale do zásoby, jo. Kdyby mě holka, víš, roztrhala to. V téhle firmě začala úplně fiatácká uchylárna. No, tak já ji mám od narození, ale já jsem to naučil koupit. Olík. Olík, jo.
Tak po náročný dlouhatánský jízdě jsme dorazili sem do Verony. Jak za mnou vidíte, překrásné koloseum, mimochodem to stavěli lidi, jen tak se to tady neocitlo. No a byl to opravdu náročný den, protože celou noc jsme jeli dlouhý kilometry, svištělo to jako blázen. A všichni jsme zatím dojeli, žádný auto nemělo žádnou závadu, ani Matyho kára taky dojela bez problémů. No ještě jsme dneska stihli navštívit ty bláho, tak to mi poraď, kde jsme to byli, já už ani nevím. Do městečka Sermione, který se nachází u jezera Lago di Garda. Tam vlastně byla naše taková větší první zastávka na jídlo a kouknu na uličky, památky. Zamířili jsme směrem k Veroně. Tady jsme začali hledat ubytování. Mysleli jsme si, otevřeme booking, jasný, brnkačka. Jenže Maty najednou začal mít nároky, já potřebuju výřivku, já bez výřivky spát nebudu. No takže jsme hledali ubytování s výřivkou, ale to jsme nenašli. Takže jsme ubytovaný taky v pěkném ubytování, ale není výřivka. A není všebnům konec a tomu Maty mu to splníme. Nevíme, co tam chce, ale necháme se překvapit. Já fakt jenom hrozný hlad. A víš, co dělá ten hlad? Já myslím, že ten hlad dělá peníze, jestli nic nekoupíš. Ty já neřeším, ty nemám. Tak co se zdal Johnny Bravo? Pizzu, prosciutto crudo a pak si to odpracuju v kuchyni. Jsem zvědavý, jak se sem vejde 12 pic, když máme dva stoly sražený a vejde se sem sotva 8 skleníček. Já mám nejlepší jídlo. Tak jaká byla pizza? Pizza dobrá, na jediný. A teď jsem ještě projít po Veroně. Večer to trošku zapít možná. Že si přijdu přesně, jak jsme šli tady ty osvětlené uličky a tady taká tmavší, přesně jak Daňska. Je to tady hodně podobný tady, no. Já jsem si myslel, že tady nejdeme nějaký kolegy tuningáře, ale zatím to vypadá, že jedni exoti jsme tady my. Myslel jsem si, když pojedeme do Itálie, do nějakého většího města, tak tady uvidíme nějaký jejich exotický auta. Jediný, co jsme viděli, bylo Maserati. Já jsem se chtěl ptát, Martin, jak jsi se vyspal. Na etapy. Já jsem přespával na náhodných místech podle toho, kde kdo chrápal. Ale můžu se zeptat Péti, co říká na moje spaní. Málem jsi to nerozdejchal. Mít vedle sebe nějakou bouchačku nebo baseballku, jak je po tobě. Pět ráno tě zbudí ťápoty, šlapoty a nějaký šustění. Bomba. Ale netuším vůbec, co to je. Myslím se, že jsem na záchod. No, měli jste volný gauč, já jsem musel obsadit. No. Ty máš rande s mouchama, ty vole, to kolem jsi tebe lítá. Mám takhle, že jak už tak hodinu jak borvaň, tak. Tam nemáte moc místa s tím akvárkem. Hele, tak právě jsme se spakovali ve Veroně, máme zabaleno a probírali jsme ještě, trošku jsme upgradeovali denní plán. A z Verony teda vyrážíme do Cinquecenta, nebo jak se jmenuje to město, Cinque Terre. No, takže to by mělo být nějaký hezký městečko na pobřeží. Tam pojedeme, měli bychom s nějakýma pěknýma uličkama, vyhneme se dálnicím a z Cinque Terre se vydáme potom do Pizy a pak uvidíme. Uvidíme, jaký bude harmonogram časový a budeme hledat ubytování. Co ty? Jak se těšíš na cestu? Víš, na co se netěším? Že jedeme jakýma šoustkama. Já to mám tvrdý a nízký. A bojím se o vanu, o nápravnici, o nárazník, o polosu. Yeah.
inserire banconote o carte. Bez kontaktu tady prostě platba neexistuje. Ti serve la ricevuta? Prenotala ora. Selezionare le rifornirsi all'erogatore 4. Co říkalo? Něco kvátro. Pak jedně kam do Afriky, ty vole, na výlet. Holci, musíme vážit toho, co u nás máme. Paní ti nacpe už při placení nafty, benzínu, ti nacpe ještě párek do ruky a kafíčko a bombony. A tady? Tady nemáš nic prostě. Já mám bez ještě 360 kiláků od Česka. To neznám s Audinou. To je prostě fakt český sen. Fakt, já už to chápu, proč ty benzínkáři to mají tak rádi. Ale nechápu, proč trávej čas na benzínce, když vlastně netankoval. Johnny Bravo. Tak, protože Leon čudí jako blázen, tak už je potřeba... Ukaž nám to názorně. Musíme to umýt, aby jsme nebyli nápadní a nezbuzovali jsme pozornost před místní policií s tímhle českým snem. Třeba ale peníze, my se to tady funguje na dobrý slovo. Abych zhodnotil italskou vapku, tak jsem si myslel, že Italové jako budou na auta. Tak za prvý, auta tady mají hrozný a vapka ještě horší. Pěna nefunguje, takže si musíš používat svoje a je tady i dost drahá oproti vapkám, co jsou u nás. No. Takže abych to zhodnotil 1 až 5, pět je nejhorší, tak je to 5. Jako fakt to vypadalo, jak když to před 20 rokama někdo zprovoznil a od té doby se toho nikdo nedotkl. Jo, já bych tomu i věřil, no. Hele, máme tu zase okýnko výroby samolepek pro miníka první. To jsme tam vybrali, že pokud se to mini rozbije a nedojede, tak se to můžou díly BMW. Myslím, že vysoká pravděpodobnost. Hele, to typický nákladáček a každý prostě majitel večerky ti to bude závidět. Jo, tak jo. A dal to tam rovně, jo? To nevím už. Musí autentický, když máš večerku, nemáš čas lepit samolepky, že? Musí zásilovat. Pravda. A nebo zalejvat rostlinky, co jsou za tou večerkou. A se tak ještě doladí, vidíš, jako nový. Tady máme poslední samolepku, vzhledem k tomu, že jsme viděli, co ten Wayfuk umí. A že to skoro vypadá, jak když to jezdí na uhlí. Tak jestli si pamatujete, na samolepky jezdím s technickou, jsem OK. Ten nám jezdím na uhlí, jsem OK. Vám, že na zadní okno stejně nekouká, mu to vadí křídlo. Ale si to všimnul. Co na to říkáš? To je dobrý. Já už je všechno jedno, ale já už jsem rád, že mám jenom křídlo a čistý, jak tak čistý auto. Druhá tisícovka kilometrů za náma s Kedinou, ale myslím si, že tady ta Kedina se nikdy ani také daleko nedostala, tím, že to byl předtím služebák, který jezdil po Čechách, takže pochybuji, že by to bylo také někde dál. No a jako podvozek musím vychválit na maximum, no. To je tady můj závozník Pavel, si myslím, že to vychválí, protože nikdo jsme nečekali, že to fakt bude až takhle pohodlný, no. Co to je za podvozek přesně? Hele, je to podvozek ST Suspension, to je vlastně, vyrábí to KVčko. Nevím, v čem se to liší, někde na netu jsem čet, že vlastně vnitřnosti těch tlumičů a to, že je stejný jak KVčko. Jenom v obal, jestli je na něčem ošizenej, fakt nevím, co to, ale funguje to hodně hezky. V San Marino Rally. No, bude i VRCčko, bude i v Čechách, ne? Z Prahy začíná a pak pojedu Šumavu. Tak jdeme jim to ukázat teďka, jak se to dělá. Uvidíme.
Kluci trpějí, no, snížený auta, takže to je jediný, jestli teďko vyníka fakt člověk trošku užije a začne to bavit, že to je taková motoka. Do kopců nic moc, ale drží to. Říkali jsme vůbec do videa, proč nejedou vlastně kolegové z Vinova. Míša, ten model vyšel s časem a Olík byl tady před 14 dní v Itálii na dovolení. Takže teď musel držet stráž on ve firmě, tak proto ne. Dojeli jsme na místo určení, jsme teďko tady v Thajsku, krásně. Ne, jsme v Cinque Terre. Zjistili jsme, že Cinque Terre je teda oblast, není to přímo město, takže jsme se vlastně dostali do jiného města. A teď jsme teďko snad v tom správným. Jinak je hezký, že máme vždycky s sebou někoho, kdo umí číst, protože jinak jsme šli asi špatnou cestou. Pavel umí číst, takže nás přivedl na tu správnou cestu a jdeme teďko k moři se podívat. Já jsem se vždycky chtěl podívat do Thajska nebo na Bali, takže jsem rád, že jsem konečně tady. Se dostali do Manaroli, chtěli jsme sem už celý den ta cesta, aby jsme se sem dostali a stojí to tady docela za prd, všechno obouchaný, bordel, stojí to za prd, radši jdem. Cinque Terre, už se nám setmělo a myslím, že je to opravdu krásný. Máme velký hlad, nikde jsme nestavili, řidiči nás trápí, pořád jenom to hrotě, hlavně ten miní. My jsme vlastně plánovali tady tu tour, tak jsme viděli na TikToku a na Instagramu různý videa a jedno z toho bylo vlastně tady přímo toho Cinque Terre, tak jsme se rozhodli vlastně, že chceme tu Itálii projet a vidět. To místo bylo fakt krásný a musím říct, že i v té skutečnosti je opravdu tak krásný jako na těch klipech. To už bývá málo kdy, protože třeba Verona nebyla úplně taková, jak by to člověk čekal, ale tady to je opravdu nádherný. No my jsme tady ještě nahoře, no proto zítra musí po dálnici, my jsme dojeli tak jako trošku. Ale jedem, tady toho prostě už to. Já to zvětším. Ukažeš to? Počkej, máš asi mokrý prsty, že ti to nejde, ne? Ještě jednou to zkus. Jo, vidíš to, já jsem to zvětšil, dobrý. Jo, dobrý.
Právě jsme měli prohlídku od místních karabiniérů. Od místních karabiniérů, ale byli úplně v pohodě, jenom se nás ptali, co děláme v Itálii, tak jsme řekli, že jedeme road trip, že natáčíme na YouTube a v podstatě hnedka nás pustili. Vypadali docela sympaticky, takže žádný problém, jedeme dál. Jako nechápu, když to prostě stavili v tom 18. století, že prostě nemysleli na to, že jsem prostě přijede někdo prostě tady. Je nejlepší, že Maty jediný nechtěl, aby stál venku a nakonec to skončí, že všichni budou schovaný a jediný Maty bez stál venku. My si to když tak vyheverujeme a pak vepředu můžeme otočit pružinama a můžeme to zase o takový kus zvýšit. Tak máme tady pokus číslo 2. Jediný mík a oktávka jsou v pohodě. Tuneři, no. Tohle starý dveře, vole. To bude dobrý, vole. Co když najedu na ty starý dveře, jak to tam myslíš, že dá? Tady je úplně příprava na to. Tady s náma počítali. Hele, hoši. Tady na nás čekali normálně. To by bylo, aby se nevěděl. Co ty statici? Už chápu, proč ten tvůj kamarád, když někam jde, kouká na street view. Přesně tak. Tohle je pozdrav Kájovi. Kájo, nejezdi tady do Airbnbčka z 18. století. Budeš to tady mít komplikovaný. Tady tomu já říkám prostě hlavou vytuněný auto, jo. Prostě to vyjede všude, jo. Nemá problém s ničím. To takový Leoš, jo. To prostě, ten má problém úplně všude, jo. No? No? Co říkáš na tohle? No to je díra v nádrži jenom, ale v pohodě, my máme dva balíčky Orbitek a toto pomůže. Já mám taky, že nějaký 3000 km nás vůbec nerozhodí. Ne, pojď se tady podívat. Pojď tady, tady, pojď. Chtěl bys si ležet tady na ty hezký posteli? Ne. Ne? Ne. A proč? Kvůli tomu, vole. Kouká. Ale to je jak když vidí Matyho, víš, když se svítí ve sprše. Tady to je ještě hezký. Až tak, jako jo. A tohle? Hele, a počkej, ale kde spíme? Nebo nebude, jak spíte vy dva? Nebo jako, jak se vyskládáte? Asi. Dobrý, ukáž. Má dobrý. Jediný, co paní psala, jako že dole někde mají být dva bílý flíčky na podlaze, no. Tak jestli to přežijem. Od čeho? Ale je to hezký, no. Dobrý, no. Koře, no. Kláda. Je pro tebe úplně. Kláda, no. Když zapomenem, tak jakože to je docela jako náročný, celá ta tour. Je... Fyzicky. Já jenom zkouším. Tak časově, tak i finančně. Tak, jestli se vám to líbí a koukáte na to, tak vás poprosíme o like a odběr, protože 80% lidí, co na to kouká, nemá odběr. Takže. Děkujem. Ta kuchyňská linka, jediná se sem úplně nehodí, ale jako bomba, je tady čisto. Vidíte, že musíme ráno brzo odjet. No, no to jo, ale jinak do 11. Sedm bych stál. Sedm? No, sedm budíček a v 8 odjet. No. Cože? No. Poši, tak až pojedete na zpátek, tak nám zapalujete. Přesně, já jdu s váma v tom případě. Tam pálili čarodejnice. Máš prášek z letaxovej? Příč na lice. Pojď, zkusíme to. Příč na lice. Mám nějaký to dáreček do 20 spí dobře. Takovou krásnou děvenku. Tak mám jdem. Starost o to, aby se vyspali dobře. Kluci, já vám sem vemu Gertruzu, jo? Tak na vás, dohlíží v noci, vás tam bude spát. To na mě vybavne večer, jo, to tady zapálí. To mě bude strašit taky tak, ty jo. To vám udělám ráno. Má to ducha. Ale na budík, budeš já budík, má to tady svýho ducha. No málo.
Takže co tu děláme? No, je právě 23:48 a naskytnul se nám problém. Vůbec nevím, jak tady odsaď odjedem. Doktor. Protože když zatáčíme, tak nám asi spadnul kamínek mezi kotouč a štít, takže nám to píská. Celý 100 kilometrů nás trápil tam jeden kamínek, co tam je šprajclej. Ale dělal takový rachot, že to je asi diamant. Takže se pokusíme ho nestratit. Tak, máme ho venku. Pokaždé, když jsme jeli podél svodidel, tak to byl hrozný kraval. Až nám z toho hrabalo. No, takže tak, takže pokračujeme dál ráno. Martin utek od společné lože s Péťou, alias Františkem, protože chrápal. Já se bojím, že no, nebudeme ho zlepší dneska. Bude to pro lepší. Že to je lepší než... Dřevorubec Péťa. Stávali lehce po 7 hodině, aby jsme v 8 byli na cestách, protože nás čeká do Pizzy se podívat. A jak pojedeme z Pizzy, tak nás, myslím, 550 km, aby jsme se dostali blíž k Neapoli, protože jsme pořád víceméně na severu. Co říkáš na obytku? Hele, zajímavý. Relativně všechno čistý, hezký až na ten obraz, takže bych řekl za ty peníze poměrce na výkon úplně super. A na kolik to vycházelo? Nějakých 3,5 tisíce pro 8 lidí. Bez zadarmo. First. Start. Skočilo to tam. Nechaví to, když je právě pokles teploty, tak první start je takovejhle, takže já to smáznu a během dne už to neudělá. Víš, to je flashovací jednotka a jedeš. Už to tam nalejváš. Laptop na sedadle spolujezdce. Ty jsi ale to a Hondas, ne? A rolo. Teďka si vymazal chybu, jo? Jo, řídící model žalení. Jinak včera jsme si absolvovali policijní kontrolu, my jsme jeli z Čínky terén. Se nás jenom zeptali, odkud jedem, kam jedem a víceméně nás popřáli cestu a pustili nás. V Rakousku už bychom byli asi začeni. Jsem šťastný. Bez škrtnutí. Je to hezký, ale mekáč v Teplicích je úplně jinde. Tak jsme tady v Pize, u Šikmý věže a koukáme se tady na krásy okolí a Itálie, přesně tak, a dechtivých japonských turistů. Jak se vám to tady líbí? Je to tady pěkný. Hezký, skoro jak v Ústí u kostela. Si přijde v Předlicích. Vy nekoukáte na Šikmou věž, co? Ale oni jedou obrátně. Někdy něco jakoby pokazí a i to světlo je známý. To bychom se taky mohli proslavit. Každý tady cvičí aerobik, ne?
si narovnat zádička trošičku. Jedeme 100, 120 km po nějaký dálnici, podél pobřeží. A opět je to o tom, že si nevážíme toho, co máme u nás v Čechách. Nadáváme na naše dálnice, ale tady to jsme u nás snad ještě neměli. A dneska už třetí prášek na záda. Sice občas je snížená rychlost na dálnici, ale to ani tak nepomáhá. Prostě 80 je i tak dost velká rychlost, kde to skáče, drncá, mlátí. A další jsou ty hupy prostě na most, jo. Takhle. To je jak sukanský mustek. Masakr. Jsem se na té dálnici chtěl napít, ale zkoušel jsem to třikrát, nešlo to. Tak jsem to psal do toho chatu našeho a kolega mi poradil, ať si jemu brčko, jenomže to bych si pít v oko. Chci lítat jenom letecky, vole. A ty spinkat. To jsou kamionáci. Nesprávný kamionák. V autě má dřeváky. Mají to tady ale hezký, na těch odpočívadlech. Já jsem hledal koš, ale to asi nemá celý. Obdivuji lidi, co dokážou jezdit hodně. Jaký když jsme jeli 150 km? No tak mě to drncalo, vole. No jo. Co to je jom? Ne, to nejbožky. No a co to je tady ta guma ořezaná, vole, podívej. A to není oškrtaný, to ne. Jak se jede v miníku? Má klimatizaci, takže super. Tak nacházíme se na další benzínce, kde čekáme na ztracenýho Mini Coopera. Od toho jsme přišli někde na začátku Říma. Celou dobu jsme s nima byli tak napůl v kontaktu, oni absolutně nevěděli, kde jsou. A nakonec jsme je navedli. Nějaký záchytný body jsme posílali a teď tady na ně čekáme. Takže Kubo, ty jsi teďka řídil Leona, jo? Jo, a trošku to hulí, já s tím moc jezdit neumím, aby to nehulilo. Tak se mi to trošku nepovedlo, aby to měl čistý. A Peťa to teď úplně vylepšil. Je to tak, ne? Takhle je to správně. Zkaz pro Grétu. Tak dorazila posádka. Jak si říkáš, Peťo, na místní dopravu? Hele, místní doprava je docela jako chaos. Čekal jsem to, že to bude něco podobného jak v Praze, ale řekl bych, že tady to je mnohem horší jak Praha. Tak jdem se tady s klukama zkusit domluvit, jestli to odvezem. Ne, dělám si srandu, ale bylo by to fajn. Pěkná, ale není čtyřkolka. No, tak tohle je náš update. Stojíme v koloně, v podstatě jako celý den. A v kolik byl původní příjezd vlastně? Hele, původní příjezd do Neapole byl někdy kolem 16.30, 17. hodina. Máme 19 hodin a stále máme před sebou 120 km cesty, takže super výlet. Jsme v Neapoli, máme hlad, našli jsme pizzerku. Sice jsme v oblasti, která není vůbec turistická a je pozdě a vypadá to, že
Tohle je tady standard, takže mě zajímají teďka vaše tipy, jestli dostaneme dobrou pizzu nebo ne. Já myslím, že určitě. Byl jsem na Sri Lance a tam to bylo hodně podobné. Já si myslím, že pro nás, i když nám dají špatnou pizzu, tak pro nás bude dobrá. Dneska ten den byl tak na hovno, že nás už to můžeme překvapit. Tak se necháme překvapit. No. Prásky. Docela překvapko. Baví mě to. Zdravíme starého fotra, ochutnávky neapolské pizzy. Co jste to vybrali za ubytko? Dobrá, dobrá Bangladeš. Tady je to lepší. Tady už to vypadá trošku líp, ne? Tady to vypadá hezky. Už se nemusíme bát ani, že tady nás někdo přepadne. Peťo, ty jsi vybíral ubytko, co na to říkáš? No, když jsme šli po schodech, tak jako už jsem se pomalu otáčel v prvním patře. Ale otevřeli se dveře od komnaty a dobrý, ne? Tak ukaž ložnici. Počúvaj na to. Otevřu ti koupelnu. Tady manželská lože. A jako nevypadá to. Se rozsvít. Nevypadá to úplně zle. Není to pech špatný. Na to, jak vypadal vchod a schodiště, tak... Ještě vám ukážeme tady venkovní Bangladeš. A budeme pozorovat tu kriminalitu, která se tady děje. Samý gangster. Co se děje tady? No? Policajt jedou. Takže rychlá rekapitulace dnešního dne. Cesta byla dlouhá, místy trnitá a dojeli jsme do Neapole, měli jsme to zhruba 500-600 km necelej. Docela nás to i překvapilo. Nevím, jestli pozitivně, negativně, uvidíte nějaký záběry. Jsme tady zatím asi jenom 2 hodiny, byli jsme na jídle, dali jsme si tady domácí pizzu v jednom fakt domácím podniku. Na igelitových obrusech, igelitových kelímkách. Člověk jde po chodníku, musí koukat kam šlape, občas po něčem může uklouznout, ne občas, docela často. Je to prostě, je to zajímavý. Není to úplně pro rodiny s dětma, to určitě ne, ale pro týpky jako jsme my, paráda. Je to výzva. No, je to tady moc hezký a myslím, že bychom mohli ještě trošku vylepšit. Našeho kolegu, ať má prostě památku lidi. Teď je to dokonalý, ne? Já se taky myslím. Jako to je fakt skvělý kontrast. Tohle je Bangladeš. A tady se máme docela fajn. Tak co, Kubo? Spoko? Jo. Snídaně dobrá. Aspoň něco do toho, že vás hodíme. A teď jsme byli na snídani, dostali jsme krásnou dietní snídani, cappuccino s croissantem. No a teď jdeme do Lidlu se posilnit ještě na další snídani a pak do města, do centra Neapole. Tak se podíváme, co nás čeká a koukneme na tu světoznámou instagramovou Neapole.
Dorazili jsme do Pompeji, ale původně jsme se chtěli podívat po Neapoli. Jaká byla cesta? Cesta byla hodně zajímavá, mě to osobně bavilo, ale musíš hodně koukat okolo sebe, co se děje, kde je motorka, kde auto ti třeba vyjede jen tak, prostě bez ničeho. Takže myslím si, že cesty tady jsou zrádný. Je tam takový chaos a přitom je to asi organizovaný. Tam spíš jsou naštvaný, když někoho pouštíš, než se cpeš. To je v pohodě, se cpeš, ale když někoho pouštíš, tak to je štve. Kde je dvojka, jo, tady to, dvojka takhle, a pak bylo něco tady ještě. A sem se nemůžeme vejít, chodí. Ne, můžeme. Můžem. Co říkáš na cestu po Neapoli? Hele, po Neapoli to byla za mě v mém životě nejhorší cesta, protože jsem si nepřišel v Itálii, ale v Bangladeši. A jsem rád, že jsme dojeli sem se podívat na starobylý město Pompeje. Doufám, že už bude všechno v klidu a žádný stres, si to užijeme všichni. Já se také těším na větší pohodičku. Fakt a hlavně, hele, je to tady krásný. Tohle byl třeba můj největší cíl výletu, podívat se do Pompeji. Protože to bylo nejhříšnější město všech dob. No a jak se těšíš na Pompeje? No bomba, největší zážitek určitě bude. Těším se. A tam byly dvě plný čáry a říkám, to se nikde neotočím, vole, jak jsem to strhnul, otočil a já. V těch ulicích jedna, dva, plnej dýmy. Ten kruáček jsme prali v protisměru, tyvo. A pak tam vidím tu zákazovou značku, říkám, pičo, to je, tyvo. My jsme četli právě, že se tady prohnala během té erupce nějaká extrémně horká vlna. A že se dostala prostě i do sklepů všude, kde ty lidi byli schovaný a tam je to uškvařilo a totálně vysušilo. Co jsi říkal? Že to byl takový prci plácek. Celý město jsem nahnali a kdo nemohl, tak se koukal. Víme, proč se Pompeje jmenují Pompeje. Pompej bylo... Že to je odvozený od slova pompe, což znamená... Pět. Pět. A pětka znamená, že se tady nacházelo tady na tom místě pět etnických skupin. Teď jsme v nějaký vile nebo v lázních v Pompejích a koukáme na ty pivíře, co jsou tady 2000 let a vypadají fakt nově. Tady, jak je to dochovaný, je to úžasné. Představíš, jak to vypadalo dřív asi a pořád to všechno drží. Bylo to ještě zalitý lávou a už to drží.
přesunuli z Pompeji na Amalfské pobřeží. Cestou jsme měli zastávku na Rýhlice, kde byla opravdu krásná cesta i dobrý asfalt. A teď jsme tady, půjdeme se kouknout do města. Cesta myslím byla nádherná a bylo to ještě hezčí do města. Mám pro tebe auto. Musíš přejít z Japonce tady na italskou Alfu. Je to hezký, jakože ze strany je to hezčí než ze předu. Mně se to líbí ze všech stran, jak italky. Mně taky. Ty zpětní zrcátka tady v tý... RS-ovi. To je dobrý. Je to hezký, no. A hlavně jsem tady nahlodaný na toho Abarta 500, takže... Tyvo, já jsem jí chtěl minulý týden. Takže kdyby, za Audi, no. Kdyby tohle někdo slyšel, tak by mě něm zaspěš ta Sporta. Myslíš, že nikdy měl kola? Ten prax je kde stíček, jak řekl, že asi nikdy. Ten nikdy neviděl, co je Iron. Tady je nejvíc Seicent, já nevím, jestli v Evropě nebo v Itálii, ale... Ale i Cinquecento, devítistovky. Těch bylo hodně na sever. No ale tady taky jel devítistovka Seicento. To jo, a... ale přišlo mi, že nahoře, když jsme byli, jo, tak to bylo tam bylo hodně Cinquecento. No a u nás to je zvládání komárku, Cinquecento, a tady ty kopce dodává asi dobře. Jak se ti tady líbí? No krásný, romantika jako blázen. Škoda, že tu nesmím, nemůžu být se svou milou, ale i tak si to tady užívám. Hezké, moc hezké pán. Vychodím moc rychle. Nechodí, tak já brzdit. No, pěkný, bomba. Připadám si jak Saint-Tropez, nikdy jsem tam nebyl, ale už jenom tu hudbu tak je do pozadí. To je ono. A je to tam. Jsou dětský pokoje, takže aby dítě mohlo za sousedama. Ready, set, go! Je to mazec, babička dostala Fiatka k 18 nám a jezdí s ním doteďka určitě, no. To je hustý jako. Takováhle panínka a myslím si, že když ho dostala k těm 18 nám, tak tady byl obousměrný provoz tady v té ulici, že se tady proháněli sem tam auta a teď už bohužel dobou se auta zvětšily a sotva se sem vejde už nějaký auto. Můj spolužák v té době. Já ho měl rád, Bibione, nic proti domů. A to ještě za nás vlastně, když se jelo, tak začalo být třeba kolem 10, že tak, aby mohli lidi si usnout, tak si vzali karimatku a hodili si ji do uličky. Takže když dupnul na 100, tak babka popojela. Ale byly karosy, vždycky s karosama. A bylo, ale bylo tam víc místa, za to teď ti nový autobusy, to je... No hele, tak zvedněte ruku, kdo chce náš italský výlet zakončit Bibione. Spát musíme stejně, kdo Bibione zakončili. Beru. Ale neslyšel, jenom já uslyšel. Tohle jsem nečekal teda. Třeba, to víš, kolik tady budeme mít těch slunečníků na výběr. A nebo Liňánu a Aquapark. Většení kopečka. Teď my to ještě chceme říct, proč jsme chceme do Bibione. Protože celou dobu se snažíme najít tu pravou Itálii. A něco nám říká, že to Bibione, že tam to bude. A víš, proč je to nejlepší pro Čechy? Vzdálenost, poměr cena výkon, všechno. No jasně. Nejlepší. Nemůžeš prohloubit. Něco jak Leon. Nátura, no. Pravda, že pobřežní hlídku by tam točit nemohli. Protože se rozutečeš, tak 10 metrů poběžíš, budeš to mít po kotníky, pak poběžíš dalších 10 metrů, budeš mít po kolena a pak zase po kotníky. Měla by to ta Pamela Anderson trošku nadíl. Hele, pizza dneska nic moc, jako. Fakt jo? Chcete mi říct, že včerejší bylo lepší? Jo. Tak bo 99 % minus 24, tak o tolik. Bych chtěl zmínit, že včera jsem měl krásný spaní na madračce, protože nám pronajali pro 8 lidí, nakonec jsme z toho vyklubovali 7 a dneska nemám ještě ani jídlo. We'll be right back.
Amalfi bylo nádherný, ale nikdo netušil, jak je to tam s parkováním. A tím, jak jsme tam přilítli, narychlo, rychle se podívat, natáčet, kouknout, najíst se, ten nikdo neřešil, kolik to bude stát. No a ve finále nás to stálo jako solidní hotel přes noc. No, najedli jsme se tam a co je paradox, testovali jsme pici. Takže na severu Itálie jsme si dali pizzu, potom někde ve středu a teďka tady skoro na jihu. A s kvalitou vlastně, čím vejš, tím to bylo lepší a pak to klesalo. Ještě teďka ráno jsme stihli vykoupit jednu takovou malou prodejničku paní domácí babičky. Měla tam těstoviny a olivový olej, dělala výborný sendviče. Prostě před sebou vytáhla housku, vytáhla z belíku mozzarellu, nakrájela, šup, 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 splácla a tak nám připravila výborný sendvič na cestu. My jsme se z amalfského pobřeží přesunuli do našeho městečka, kde jsme večer vlastně nocovali. My jsme se ještě večer, no většina kluků se byla koupat, pak jsme šli spát a dneska ráno jsme si nakoupili nějaký dobroty na svačinu a budeme se vydávat pomalu směr sever zpátky k nám domů. To Jiří, jaká je tvoje strategie na cestu zpátky? Užít si akorát cestu nespát. My budíme, když by to vyšlo na nějaký hezký cesty, že bychom měli nějaký výhledy, že ta dálnice je docela taková úmorná. No. Že oni ani ty Italové jako nemají nějaký dálnice superstavu, je to takový spíš skákání než jízda. Člověk musí cestovat, aby zjistil, že ne vždycky je všechno u nás nejhorší. Já budu 80 km. Klasicky. Důležitý je, že je design. To stává docela dobrý Ital, nejdřív to bylo první den, já to musím umýt a teď kašlu na to. Ne, ale my to musíme umýt hlavně před hranicema s Rakouskem, protože tohle až uvidí Rakušáci, tak mi vezmu řidičák, občanku. Názorná ukázka. Simba. Simba, tak pojď. Dělej. Křídlo, jak se točí vzduch. Tak vždycky jsem měl takhle černý i zadní okno. A teď už ale ne? Ale normálně to chytá. Chytá to křídlo? Křídlo, ty jo. Ale jsem hrozně rád, že ho mám, protože klukům už se to taky začíná líbit. A mně se to líbilo od samého začátku a než šahej na to. Se furt bojí, že to nedrží? Vole, taky nebudu pokoušet, ne? No, ale jsme tam neměli tady takovou tu lištičku, vidíš ten? A taky facelift. Tak jsme si zaspomínali na výherce první shitbox tour. No, já jsem s tím zásadně nesouhlas. Za mě Káčko teda pořád. Je tam samlepka a Bart ještě. Podotknu, že Káčko den po shit touru lehlo, že jo? Cívky odešly. Ne, potom. To byla vlastně ta závada, s kterou jsme to koupili, že auto chcíplo a pak nešlo nastartovat. To nám právě říkala paní u koupy auta, nebo u prodeje. A projevilo se to až po celý... Pak za 5 minut 12. No. Přijeli jsme v neděli a v pondělí jsme s tím jezdili po Teplicích a pokazilo se to. Takže to bylo fakt jako síla vůle. Tím nejhorším. We'll be right back.
na přestávkový pauze takový. Odpočíváme, zároveň se dronuje, natáčí se nějaký záběry. A zároveň hledáme ubytování na naší dnešní jakoby přespávačku. My pohledáme a uvidíme, co bude dál. Barvičko, to vrtulky. Tak co, Peťa, dronař? No dobrý, ne? Skoro jsme přistáli. No, řekni, jak jde tvoje kariéra dronaře? No, tak na to, že je tma jako prase, nejde na něj vidět jenom na blikátko, tak dobrý. Jo. Paráda. Ale za tmy je lepší, jak za světla. Takže pomlčíme o tom, co se teďka stalo. Já bych to dál nerozváděl. Tak jo. Já nejsem hlavně vůbec unavený, jsem hrozně rozjetý. Hlavně mě úplně nadchla ta, co to bylo, RS nebo RS3. Sprášilo. Mě úplně burcovala ve mně to. Ale pak můžeme ještě přidat ty screen foty, jak Peťa psá, hele, je tu RS3, už je před náma, no. Tak máme tady krásný bazén, že se asi budeme vykoupat ráno. A nebo ne, no, nepustí nás tam. Ale máme na to pěkný výhled. Vidíme, že se tam přehodili Matyho. To je jak koukat k sousedům do plný ledničky přes okno. Tady vidíme, jak by pokoj mělo správně vypadat v normálním rozložení. Teď vám ukážeme, jak jsme se to předělali my. Tak vzhledem k tomu, že tohle ubytko je spíše tak pro dvě osoby, a my tu jsme čtyři, my jsme vzali gauč, rozložili ho, nebo otočili ho spíš. Tady spíme dva, tady spí další dva. Ale původně kluci našli výborný ubytování, asi za poloviční cenu. A jelikož jsem zjistil, že pokoj, ve kterém mají spát 4 lidi, má 16 metrů čtverečních. A vybavil jsem si, jak velká je manželská postel, která tam byla. Tak mi došlo, že tam něco nehraje. A čet jsem dál a byly tam krásný palandy. Takže to jsem vzdal a jeli jsme jinam. Tam se říká bej zoufalej. Centrum jde k nám. A víš o tom, že všechny to, že když nemůžete, jak se jmenuje? Že když Leon nemůže, tak BMW pomůže. Ne. Koncerňáci, jak se smějou. Já akorát bych dneska dodal, že jsem zažil 8 hodinou, nebo kolik jsme jeli? 6,5 s přestávkou a to prodloužil jízdu na trampolíně. Skákal jak gumák. Jo, takhle vypadá klikátý. Pátý den na cestě. No to víš jak tabulku čokolády, ty jo. Všechny saze jsme schytávali my a začalo pršet a najednou ty kapky tak letěly přes čelní okno. On byl asi masný od těch sazí a sami otejkali. Má paráda, ty kutý stěrače Matyho. No jako katastrofa po těch dálnicích, jak jsme jeli všude, ty plasty rozházený humus. Nechápu to. Já jsem taky říkal, že jsem si občas připravil k Itálii. A občas, když jsme v České republice. Já jsem tady pantofly. Ty jsi dělal pantoflový triček, viď? Hele, pantoflový triček. My na to čekáme všichni, ale. Já si myslím, že byl jako naděje na fight, ale místo toho si dáme pantofličkový triček, co? Tak let's go. Jo, jasně. Let's go. Díl čtvrtej. A za spíču, vole. Jdu si povolit pásek, který jsem si zapomněl. Aja! Hezkej, ne? Gumicuk drží. Mám 5 euro. Jo, euro. A změň to rejtu. To ne, nebo? Ne, ne, nebo hory dáme. Ne, ne. Hory, je hory. Ty Peugeota, Peugeota. Manuál, manuál. Tak si zrovno. Thank you.
a pak jedu s ním, vole. Má jenom styšku, ty vole. Má jenom styšku, ty vole. Je tázem. Na to, že je to 20 let starý. 98. Kubo, ty jsi vyhrál. Před koncem mě předjel, takže. Ale celou dobu jsem se držel první. No takže ty jsi vyhrál. No jasný. No tak jak jinak, že jo. Už se po celém tripu jsme přišli na to, že vlastně na to, co Češi přišli před 20 lety, je prostě Bibione, Riccione a tadyhle ty letoviska jsou prostě nejlepší. Dobrý ráno, my jsme se dneska probudili v Rimini, včera večer jsme přijeli kolem 11. Ještě jsme stihli se podívat k moři, teď ještě jedeme někam do Lidlu a některý odvážní řekli, že se jdou kouknout k moři, dokonce i vykoupat, což nevěřím. A před chvilkou jsme se dozvěděli, že doma je krásných 6 stupňů, takže to bude šok, až přijedeme. Ze všeho toho dobrodružství nám zapomněl úplně představit finální podobu míníka, protože jsme nakonec po prvním díle jsme řekli, že ho budeme trošku předělávat, že to nebylo ono. Tak jsme nakonec zvolili, že musíme udělat trošku barevnou střechu, aby to rozrušilo tu černostříbrnou nudu a aby přestal vypadat trošku v vozovkách jako blbeček proti těm ostatním autům. Takže jsme udělali zrcátka, střechu modrou. Udělali jsme nějakýhle boční prostě polepy, aby to vypadalo jako víc tuningově, aby to přidalo nějaký koně efekt, na efekt. A pak jsme ještě udělali tady ty pruhy, takový, co jsou známý na miníku. Zatmavili chrom paket a vzhledem k tomu, kolik na to bylo času a jaký byl rozpočet, si myslím, že jsme došli tak jako k maximu, co se dá udělat. A co to zrcátko? To se zeptat tady, takže připravený do světa, až dojede. A myslím, že zatím nás překvapil. Jako na to, že všichni strašili, že miník je nespolehlivý auto, tak jako musíme zaklepat. Zatím jede. Máš to hezký, tyjo. Jo, to je prase bradavičná, ty. To je z toho omezovače, jo. Pa, kousky uhlí. Vyzývala nás RS3 na dálnici, jo. Tak... Tak jsem jí musel ukázat, ty. Tedy koně. Tady kluci přichystali překvapení, jo? No, na všechny auta, ale. My jsme zjistili vlastně po celých těch dlouhých cestách, že nejlíp takový prostě ten, tu vůni toho moře a tu atmosféru, tak je to v místech, které jsou tak profláklý jako Bibione, Riccione. Vlastně jsme objevali to, což bylo objevený. Takže člověk musí projet celou Itálii, aby zjistil, že nejlíp je v podstatě v Bibione. Přesně tak. Tady to je zrovna Riccione, myslím přesně. Riccione, tady to je Riccione a vypadá to tady jak na Floridě. Tím, jak tady nejsou ty slunečníky, tak je to fakt hustý, ta pláž je široká. Takže ideální na ranní běhání, který tady z nás nikdo neprovozuje. Šešácký. No my. To by úplně. Jak rytmus. Přesně. Je tady hezky, ale mohlo by být trošku teplejš. Chtěli jsme se vykoupat, ale na koupání už to není. Vítr nás vyhnal od moře, hledáme nějakou kavárničku, kde si dáme poslední kafičko a vyrazíme směr Česká republika. Bylo to tady parádní, ale ty pláže fakt jako bomba. Je to úplně něco jiného než v létě, akorát nevýhoda teďka to počasí. Už je celkem chladno, Italové to zabalili, vydělali prachy přes sezónu, zmizeli někam na Floridu a užívají si tam teplíčka. Všude všechno pozavíraný, ale bomba. Stojí to za to vidět takhle mimo sezónu, to jako fakt doporučuji. No, cesta bude dlouhá, co jsme koukali doma, zhruba nějakých 12 hodin to vychází,
zastávky, tankovačky, takže nějakou dobu ještě určitě pojedeme. Když tak si někde zdřímneme na 2-3 hoďky a pak zase vyrazíme. Tohle už jsem někde viděl. Ale ne, my dolejváme do otříkovač. Právě se nacházíme na asi poslední čerpací stanici na italské straně. Budeme přijíždět do Rakouska. Všichni už to máme plný kecky, takže nastane asi výměna řidičů. Někdo má náhradního řidiče, někdo ne, ale to se vymyslí. No, jsme už docela vyšťavený a čeká nás zhruba ještě myslím nějakých 7 hodin asi jízdy. Mám chřipku, nebo jako virózu, všechno mě bolí a už chci být doma v posteli. Já jsem se úplně zhrozil, když jsem se podíval, kolik zbývá ještě hodin. Já jsem se nekoukal, a kolik zbývá? Přes 7 hodin. Asi vytrvalostní závody Le Mans by mi asi nešly. To ty Kubo, jak to zvládá zatím. Je mi zima teď, jak svině, ale jinak úplně v pohodě. Myslíš to světlo otřít, jo? No, zadní světlo si otřím. Jinak jsem úplně v pohodě a myslím si, že to dáme. Já se teď půjdu vyspat, abych potom mohl vystříhat Matyho. Tak to jsem zezral. Nic to nedělá s tou Gretou, víš? Jsem posral, vole. 200 km scháníme myčku a 50 km před rakouskýma hranicema jsme nenašli žádnou. S tou začouzenou prdelí by mi sebrali rodný list, techničák i občanku, takže aspoň to by musel už jít detaile, ne? Ty míče. Jako asi to bude lepší, jo? Ty až mě zastaví. Ty seš v práci na který pozici detailer? Jo, to je štíčovák. Ty píčo. Ale tomu se říká zmouzecnost, vole. Ty vole. Jako lepší to bude 100%, ale hadr na vyhození. Podejte mi, vole, ještě nějakou vodu. To bude flekatý, vole. Já to pak doma, že to pak být trošku čistý, ne, vole. Nebude to jak být do očí. Jak si do mrda tamto, v životě nejedu svým autem, vole. Nikdy. Ty píčoš. Ty píčoš. A to je mi blbě, vole. Ale aspoň ti neseberou rodný list. Nevím, no. Tomu se berou i tak. Ale dopadlo to 10x líp, než jsem čekal, no. Když to tady začal šmudlat tím hadrem. Já taky jsem docela spokojený. Keramik detailer. Můžete se nám ozvat skrz spolupráci. To nemá, ta polička to ti furt bouchá do kolena a to nejsem žádný čahou. Ale nám se jelo dobře až na tu rezervičku, no. Prostě co se nám rozsvítila a říkáme, budeme spořílci, nebudeme tankovat za draho v Německu, dojedeme to do Čech. Máme tam 15 km dojezd. Byl to adrenalin, posledních 100 km. Já jsem si dneska hrál na S-klasu, sedl jsem si teďka dozadu na poslední etapu. Ale hned potom, co jsem si sedl, tak jsem zjistil, že tam padá stropnice, takže jsem měl celou cestu položenou stropnice na hlavě. Jo, a zima tady je neskutečná, jako. Na to, že jsme nadávali, že tam bylo 16-17 stupňů, se nám kouří od huby. Tak co, jak jsi na tom? Bolí mě všechny kosti v těle,
kašlu, hlava mě bolí, je tu zima. Tak kde je to halilátko? Spinka, jako vždycky. Ale mě to baví s tím autem, takže mi to vůbec nevadí. A jsem rád, že nechrápe. Příjemná změna proti náme Frantovi, co se někdo zase schovává. Tak je čas dát poslední samolepku tam, kde to všechno začalo, taky ukončit. Ať má dozor na to místo a bude to tady hlídat. No tak co, jaký jsou dojmy? Dojmy, jsme celý zdraví, mohlo by mi teda trošku být líp. Myslím, že trošku na mě něco leze. Každopádně máme kolik hodin? 2.30. Takže vykoupu a o to jsme do práce. To je morálka, tak to má být. A asi to zhodnotíme, ne? Mm-hmm. Takže já asi začnu. Já jsem o tom přemýšlel celou dobu. Takže, hele, míník, ten nevyhraje rozhodně, taková prostitutka, ale ne ta drahá. Leon má nějaký mouchy, co se musí vychytat, skrz tu kouřivost a tady ty věci. Takže já bych hlas dal Uče Kedyně, protože jsem, jak vypadala před půl rokem, jak vypadá tečko. A zvládla to všechno bez jední závady až na ten kamínek v destičkách, ale to není závada. I se mi nejvíc líbí a řekl bych, že takový nejlepší kompromis a určitě bych dal hlas Kedyně. Jaká byla nejlepší destinace v Itálii? Ale určitě za mě nejlepší den byl druhý, co jsme v Itálii, když jsme jeli vlastně z Verony do Cinque Terre přes ty hory. To je jediný, kdy jsem si fakt užil miníka. Ta Cinque Terre je celkově krásná, takže to bych řekl, že to byl úplně nejhezčí jakoby, den a nejhezčí místo, kde jsme byli. Amalfi bylo krásný, ale to Cinque Terre bylo takový malebnější. Bylo to krásný, ta příroda, všechno, i ty cesty. Opravdu krásný. No a co tě zklamalo na Itošce třeba? Ale úplně jsme jako, nemůžeme říct, že jsme úplně prozkoumali jakoby Neapol. Každopádně je to docela jakoby džungle, ta Neapol, je tam hodně bordelů. Celkově jakoby není všude tak krásně, jak to vypadá na tom Instagramu, ale je to krásná země, takže já nemůžu říct, že jsem zklamaný, tak nějak jsme ho čekali. Takže já mám docela pozitivní dojmy. Zase doufám, že se nám někdy vrátíme. Budu teď mluvit asi i za Matyho, protože ten bojuje se chřipkou. Já taky trošku, ale ten je úplně vyřízený. Tak za Matyho určitě vyhraje Leon, to se asi nemusíme ptát. A já určitě bych dal taky Leona, protože vypadá hezky, je pohodlný na rozdíl od miníka, protože miník, ať je to imidžový auto, když jsme ho kupovali, tak jsme říkali, že jsme byli nadšený, že to je miník, ale je tam spoustu designových věcí nedotažených, je hrozně nepohodlný. Kastíky, který nemá žádný prostě zarážku, furt to vypadává, po všeho se boucháš, prostě je to na prd tohleto. Ale zase na jednu stranu, na to, že ujel nějaký skoro 4000 km, tak ty ostatní auta měly královský rozpočet na to se připravit. Ten miník stál proti tomu jako zlomek a neznali jsme to auto a dojelo. Takže my jsme v podstatě neřešili žádný velký závady a když jsme to kupovali, tak ten pán říkal, že takovouhle dálku je s autem, který neznáme, jsme blázni. No a plusy a mínusy na Itálii? Plusy a mínusy na Itálii, určitě počasí, protože Česká republika, jsme se vrátili, tu snad 2 nebo 3 stupně. A ten sever je určitě uklizenější než ten jih, ale prostě má to svoje kouzlo. Silnice, není to všechno tak hrozný jako u nás, my tady děti jsme jeli, tak vlastně jedeme přes Karlovy Vary, tak jsou taky samý uzavírky, takže máme to tak na stejno s těma silnicema. Možná dálnice máme o trošičku lepší, ale mají prostě krásný místa ty Italové. Prostě to Cinque Terre, jak říkal brácha, nádherný. A to Amalfi bylo taky krásný. Takže za mě asi tyhle ty dvě místa. Kde bylo nejlepší jídlo a nejlepší ubytko za tebe? Nejlepší jídlo bylo ve Veroně. Je hezká restaurace. Ubytování bych řekl, že bylo asi nejlepší takový ten starý dům, to znamená před Pizou, tak to mělo takový svoje kouzlo. Nejhorší ubytování bych dal, jak jsme byli teď, jak jsme byli vlastně v Amalfi, tak tam to bylo takový Drakulovo roubě. Tak co závozník? Jako nejlepší auto samozřejmě Kedyna, ne? Protože jsem VVčkovej a jel jsem v ní, takže. Já jsem slyšel, že to, že vybíráš už nějakou svoji. No, tak já už po Kedynách koukal dřív, ale teď jsem se rozhodl úplně, no, co jsem vyzkoušel tu Péťovo. A bude vypadat nějak podobně? No, budu se snažit. Barva asi ne, ta bude jiná. Ale podvozek, kola,
něco ve stylu, jak má Péťa. No a kde se ti líbilo nejvíc? Neapol, krása. Tak co, Kubí, jaký je tvé celkový hodnocení výletu? Jo, výlet byl hezký, viděli jsme zajímavý místa, takže za mě to splnilo moje očekávání. A asi hlas na auto bych dal Leonovi, je to takovej tuningářský sen. Hezky to jede, fakt hezky. A oproti Miníkovi, který je ještě jako série, tak mi přišel víc pohodlnější a víc funkční v čemkoliv, takže... No ty jsi ve výsledku víc řídil Leoše než Miníka, viď? To je pravda, no. Protože naše princeznička furt musí spinkat. Jemu nestačí tak 6-7 hodin spánku, on potřebuje 12-13. Takže jsem víc řídil Leona, no, než Miníka. No a kde se ti líbilo nejvíc? Ale Neapol měl svý kouzlo. Takový Brno nikde nenajdeš jinde. Takže... Takže Neapol. No tak co ty, Péťo Lomeno Franto? Co no říkáš nic, na výlet? Jako safety car se zvolila modla českého národa, Škoda Octavia první generace. Cestu to zvládlo, bez nějakých poruch. Hezky na 3 nádrže, ne jako Miník, že jsi potřeboval cisternu celou. A jinak Itálie byla fajn, najeli jsme 3700 km. Líbilo se mi pobřeží Amalfi a Rimini a tam bych asi i zůstal, no. Nelíbí se ti tady v zimě? Ne, tady je moc zima. Kolik je tady stupňů? Tady je stupňů právě, hele, bude nějaký 4 stupně. Tak to jsi furt vymoděnej trošku v italském stylu. Máš 4 stupně. No vidíš to. My jsme ještě neukázali ani naší safety caru. Tak volili jsme osvědčený polep jako minule z Passata, kde jsme tam dali jenom safety car, logo, shitbox tour a v podstatě se akorát umyla a byla připravena na cestu, protože ty oktávky jsou vděční auta, ty jezdí furt a najedou pořád cokoliv. My jsme vlastně minule měli takový český sen. Passata 5,5. A teď máme oktávku 1,9 čipu. Takže to v podstatě taky benzínkový auto. Jo, no, takže lidi, aspoň vidíte prostě, v čem máte jezdit po Evropě, prostě tohle vás nikdy nesklame. My jsme vás pak ještě chtěli poprosit, dejte do komentáře, kam bychom měli vyrazit příště. Protože přemýšlíme různý koncepty, jestli kabriolety, minivolizy i další. A kam? A odběr samozřejmě, protože přes 90% lidí, co nás kouká, tak nemá odběr. Nás tom podpořte a budeme za to rádi. No, tak jaký je tvoje hodnocení výletu? Nesnáším to tady. Je tady zima jako prase, jsem zmrzlej, klepu se, takže hned bych se vrátil, no líbilo se mi to. Kde se ti líbilo nejvíc? U pobřeží jedině. Jo, ale ještě bych zapomněl nejenom pobřeží a Pompeje, to byl neskutečný zážitek. A Neapol, to je špatný. Mám rád naleštěný boty a tam to moc nefunguje, no. To mluví za vše. No a který auto za tebe vyhrává tady ten výlet? Já myslím, že jako překvapil Miník, že jo, o tom autě se absolutně nic nevědělo. Takže ten by si určitě zasloužil nějaké ocenění, sice jsem neměl tu čest se s ním svíst. Kluci jsou docela takový zkroucený jak paragrafové z toho, takže nevím, jestli by to měl vyhrát. No, Kedina jako bomba. Bomba, překvapilo nás to opět. Tím, že to auto ani nebylo pořádně otestované, najezdilo se s ní předtím asi necelých 1000 km, tady jenom po okrskách, takže hnedka se vytáhl na takovouhle štreku a no a to dávám Kedině, to je jasný. A můžeš prozradit, jaký se pro Kedinu vymyslel název po cestě? Ano, Kadibouda. Jedině Kadibouda. Tak jeli v tom dva chlapi, že jo, takže tam něco probíhalo. Takže Kadibouda zvítězila. Peťo Lomeno Franto, který auto za tebe vyhrává? To mě. Úplně jako nejvíc Kedina, multifunkční auto, dá se v tom vyspat, když neseš jiný hotel, nemusíš nic řešit. Tak který místo se ti nejvíc líbilo, kde jsme byli? Tyjo, za mě rozhodně Cinque Terre, to bylo prostě krásný, takže fakt to je jedno z mála míst, který vypadá naživo líp jak na Instagramu, takže tak. A Neapol? Já bych si Neapol užil, kdyby nás tam provedl někdo, kdo se tam jako vyzná, víš, někdo místní. A řekl bych, že to má určitě hodně co do sebe, ale takhle na to, když tam člověk přijede v 11 večer a jde se projít prostě po okolí, tak to není moc příjemné. Který ubytko se ti nejvíc líbilo a jídlo? Ubytko se mi nejvíc líbilo paradoxně v Neapoli. Tam si myslím, že bylo fajn, tam jsem se nejlíp vyspal. No nejlepší jídlo paradoxně bylo nejvíc na severu Itálie. Já jsem předpokládal, že nejlepší pizzu dostaneme v Neapoli. Opak byl pravdou. Nejlepší pizza byla ve Veroně,
a v Neapoli, tam si z nás udělali prostě klasický turisty a když jsme si objednali Diavolu, tak nám přišlo prosciutto, takže zklamání. A poslední otázka, jaký auto by si zvolil? Já si myslím, že bych zvolil naftovej sen, čudící, za mě Leon, protože mě prostě baví to křídlo, ač tady jsou na něj rozpolcený pocity, tak mě se to líbí, takže za mě Leon. My jsme skončili vlastně Plichtu, 4 hlasy pro Kedinu a 4 pro Leona. Takže za nás je to remíza a na vás bude to rozhodnout, který auto bylo lepší, který se nám víc líbilo a to bude vítěz našeho tripu. Víte, vždycky jsme si říkali, že bychom chtěli zažít dobrodružství. Léta ubíhaly a my zjistili, že slovo chtít neznamená vůbec, ale vůbec nic. Ale říct udělám to, to dělá divy. A proto teď díky tomu jsme mohli zažít jednu z nejlepších dovolených, co si člověk může přát. Ty zážitky a vzpomínky jsou tou nejlepší odměnou. A proto vaše sny a plány neodkládejte a prostě udělejte. A mějte na paměti, že žijeme jen jednou. Take me back to the old dirt road where Mama and Papa used to go. Let's sing all them songs from a long time ago and pine for them old days of yore. Well, let me run through the breeze like the leaves on the tree. Let me fly like the leaves when